Čego, já si říkám Darien a vítejte u dalšího videa. Dneska speciálního trošku. Rozbalovačka. Přišly mi světla. Studiový světla. Tak si je spolu rozbalíme a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jdem na to. Tak jo, trošku takový netypický unboxing. Máme na to nožík. No jo. Jo, zatím taková improvizace tady. Až budu mít trošku taková improvizace, než budu mít lepší místo, kde bych mohl dělat rozbalovačky. A máme to tady. Ho. Tak, máme první krabičku. No už asi nebudeme potřebovat. A to je vše. Takže stativ. Přesně jak jsem říkal na ty světla. Tak se na ní podíváme. No, konstrukčně samozřejmě koupil jsem trošku levnější světla, s tím jsem počítal. Jo, říkám dobře, akorát musím takhle. Tak, to akorát nechci zlomit. Vypadá to, že to je. Tak, takhle máme jakoby stativ, že? No a tímhletím si to povolím, tímhletím si to roztáhnu nahoru, na výšku. Tyjo, to je skvělý. Už je to celkem dost vysoko. A mělo by to jít teda hodně vysoko. No, to už je extrémně vysoko. Tak. Jo, líbí se mi to, no. Krát to trošku teda vrátíme. A vrhneme se na to nejdůležitější. A to máme tady v té taštičce, přenosný. Vypadá to, že tam je ještě místo, aby jsme tam mohli dát ty stativy, že jo? Tak, taška velice pěkná. A samozřejmě, tady hádám budou světla. Ano, vypadá to tak. Super dry. Bude nějaká dezinfekce, možná na světla. Tady ještě něco máme. Manuál. LED světla. Studiová. Tak. A my se na to podíváme, jak se to vlastně bude skládat. V balení máme takovýhle dvě, což budou, myslím si, takový trichtýře kolem toho světla, který vlastně rozptyl toho světla. No, na to se podíváme. Tu máme nějaký brousky, to se nám bude hodit třeba, když se o to člověk jakoby má starat. Tak, já bych se vrhnul nejdřív na ty světla. Ty krása, no, tak to vypadá opravdu hezky. Tady máme napájecí zdroj. Tak, vyhodíme. Napájecí konektor do zásuvky, do toho zdroje. A tady máme samotné světlo. Mělo mi to být od nějakých 2,5 do, teď nechci kecat, jestli 5,5 nebo 6,5 tisíce lumenů. Jo, tady vlastně máme display, regulování, vypnout, zapnout. No, co tam ještě vidím? A to vypadá, že je všechno. Tady je takhle madlo. Jo, a tady to se dá na ten stativ. A pak se to vlastně celý ještě obalí. A tím vznikne právě to, co má vzniknout. Tak, rozbalíme si ještě taštičku. Ale musím uznat, že balení je fakt jako pěkný na přenos. Když bych pak jako natáčel venku a tak, je to skvělý. Aha. Takže máme tady takhle 4 tečky. Ty pak tam bude muset asi pravděpodobně navlíknout. Tak, tady máme jednu asi z nejdůležitějších věcí. A
nevím, jak bych vám to měl ukázat, ale takhle. Jo, to si ještě musíme složit. A tady ještě máme... ano. Jo. To je přesně to, co se dá přes to světlo. A je to takováhle plachta. Tak jo, my si to jdeme sestavit a za chvilku bude výsledek. No sakra, bylo to peklo. Jedno světlo máme zapojený, druhý s kým si budu hrát až později. Jenom jsem vám to chtěl tady ukázat. A vypadá to takhle. Ani se mi to nevejde do záběru. Vlastně zezadu, takhle si to pak navolím. Nevím, jak to mám dát to. No, a teď si to jdem dát na stativ a půjdeme si to poprvé rozsvítit. Tak jo, světlo nám svítí. A my se vlastně podíváme. Máme to na 3300 kelvinů, to je 20% světla. 27, 37, 48, 58. Ty kráso, no. A jsme na max. Jo, teď jsem možná přesvícený, protože si to budu muset nastavit. Ale takhle krásně čistý obraz. Jo, samozřejmě. Lepší je to třeba těch 45 stupňů ze strany, jo, tím pádem takhle, abych byl líp osvětlený a tak dále a tak dále. Ale já si myslím, že jsme dobře koupili. Mod. Jo, takže když kliknu na mod, tak si nastavu intenzitu, takže aby to světlo bylo třeba bílý a tak, až do těch 5-6 a zase teplý a studený světlo. No tak jo, máme to zapojený, tak jen zkouška toho svítivosti a tak dále. Jo, trošku budu muset zapracovat na to, kam dám ty světla a takhle. Jedno dám za svůj hlavní počítač, kde vlastně dělám let's play, nějaký videjka a takhle. A druhý nějak budu trošku přemískovat po pokoji, někam to tady nastavím. A druhý bude na takovýhle jako sedící, když sedím prostě na gauči, kecám s váma a takhle. Tak jo, tohle byly moje nový světla a doufám, že kvalita se trošku zlepší. Tak jo, moc krát díky za pozornost. Díky ještě jednou moc všem, co mě odebíráte, sledujete, dáváte mi lajky a komentáře. A můžete se zase těšit u dalšího videa. Tak zatím čau!